Tohle video je o láskyplné léčivé síle doteku. A já jsem si jako doprovod na natáčení tohle videa vzala tuhle krásnou lamičku, která mě k němu inspirovala. Tuhle nádhernou, huňatou, růžovou lamu před pár dny přinesly domů naše děti. A to, co nevidíte nebo nemůžete zacítit, je, jak ona je nádherným způsobem hebonka z pravé lamí srsti. A je růžová. A když se jí dotýkáte, tak vám to okamžitě zlepší náladu. A proč jsem si ji vzala na tohle natáčení? Protože v tomhle videu chci mluvit o tom, jak obrovskou sílu léčivou, mocnou, uzdravující má právě dotek. A je to lidský dotek, ale současně, i když si vezmete do ruky, i třeba jenom plyšáčka, tak můžete cítit, jak se ve vás něco mění. A já jsem shodou okolností nedávno natáčela video pro takový zatím utajený projekt, ale jedna z věcí, o které jsem mluvila, byla i moje cesta. Jak jsem se vůbec dostala k tomu, že pomáhám lidem v oblasti vztahů, jak jsem se dostala k tomu, že lidi učím lásce. Lásce ve vztazích a lásce k sobě. No a tahle cesta začínala před více než 20 lety. A centrální roli přitom hrál právě dotek. Vědomá práce s tělem. Práce s masáží. A já jsem na tu dobu vzpomínala a tahle část je pořád velmi výrazná část i mojí práce a toho, co předávám. A byl to právě dotek a masáž, který výrazným způsobem mě tehdy pomáhal k tomu, abych se navrátila zpátky k sobě, do svého těla, ke svým pocitům. A byl to velmi silný nástroj pro otevření se sobě, anebo v kontaktu s druhým člověkem, otevření se jeden druhému. A já znovu a znovu vidím, jak obrovskou moc má láskyplný dotek. Jak velkou sílu má nás vracet k sobě, do těla a do srdce. A současně v kontaktu s druhým člověkem, jak velkou sílu má vracet nás do vztahu. Aktuálně, co se týká profesní roviny, tak jsou to dotekové kurzy, výcviky Cortouch, které mají obrovskou, obrovskou transformační sílu, ale i v rámci kurzu pro páry pracujeme s dotekem, hlazením, objímáním, vědomým milováním. A je to právě dotek, který je jednou z těch nejsilnějších ingrediencí, které v nás mají moc aktivovat lásku. A vy mě často slyšíte mluvit o vztazích a o tom, jak se třeba přiblížit jeden druhému. Ale chci upozornit i na dotek, který je tak velmi důležitý v našem životě obecně. Když jsem si vzala tady toho růžového plyšáčka, tak jsem úplně i myslela na to, jak se někdy mluví o takzvané kanesterapii, což je terapie psem, když bych to měla tak lidově přeložit, a jak nás vlastně ta přítomnost pejska může léčit, nebo se mluví o hypoterapii a o tom, jak léčivou moc mají koně. A kromě toho, že blízkost toho zvířete pro nás už sama o sobě může být velmi podporující a léčivá, tak si také můžete pomyslet, že velkou roli v tom hraje opět dotek, že ta léčivá síla není spojená pouze s tím, že se na to dané zvířátko díváme, ale také s tím, že se ho dotýkáme, že psa hladíme, že se s ním mazlíme, že se o koně staráme, hřebelcujeme ho, jezdíme na něm a cítíme jeho tělo. A je to právě opět dotek a kontakt, který má velkou moc nás ozdravovat. No a v neposlední řadě chci upozornit, jak obrovskou moc a jak důležitou roli hraje i dotek, který dáváme dětem. A já se setkávám s tím, že potkávám mnoho dospělých lidí, kteří, když se nad tím zamyslí, tak říkají třeba, no,
Mě se rodiče vlastně moc nedotýkali, nebo dokonce mě se rodiče dotýkali jenom, když mi šli nařezat. A nebo já si vzpomínám, že když jsem byla malá, tak máma se o mě starala takovým funkčním způsobem, aby mě umyla a tak dále, aby věci byly hotové, ale nikdy to nebylo spojeno s nějakou láskyplnou péčí. Tohle se mnou sdílela žena, která o mnoho let později, když měla svoje vlastní miminko, zjistila, že má tendenci se ho dotýkat podobným způsobem, tak jako funkčně, omýt, postarat se, ale bez citu. No a uvědomila si to právě až na kurzu masáží, kde jsme, to byl kurz, který byl zaměřený na to, jak právě láskyplně opečovat tělo. A přestože tento kurz byl tehdy pro dospělé, tak ona využila ty láskyplné doteky a hlazení, tam bylo i hlazení hebkými předměty a další, tak ona to pak využila na to svoje děťátko a tam jí to úplně došlo. A úplně sdílela to v slzách, když vzpomínala, že její maminka se jí takhle nikdy nedotýkala a že ona má tendenci to podvědomě přenášet na své dítě a tam to právě změnila. No a mluvím o tom i proto, že je teď období, kdy za týden, v době, kdy nahrávám tohle video, máme jeden z velmi vzácně přítomných kurzů, a to je umění doteku pro dospělé a děti, kam můžou přijet rodiče, oba nebo jeden se svými dětmi, nebo třeba i teta, nebo babička s nějakými dětmi, a nebo i dospělí, kteří si ale užívají to, že jsou na kurzu, kde je spousta dalších dětí, protože tenhle kurz je oproti ostatním v naší nabídce takový živelný a hravý a zkrátka plný té dětské energie. A jsou tam děti od miminek po děti, které ještě jsou ochotné jet někam s rodiči, tam se to většinou láme potom v období dospívání. No a chci na tenhle kurz upozornit i proto, že právě i v rodinách a ve vztahu rodič a dítě je dotek obrovsky, obrovsky důležitý. Ať už je to ve formě obětí, lásky plného podržení toho druhého, nebo přimazlení se, pohlazení. A někdy ty doteky z našeho života mizí. A je to veliká škoda. Ať už je to, když mizí z partnerství, protože každý dotek toho druhého můžeme interpretovat jako výzvu k sexu, na který třeba zrovna nemáme chuť, tak odmítáme jakýkoliv typ doteku, což je obrovská, obrovská škoda. A nebo třeba jsme tak zaměstnaní ve svých hlavách, ve svých životech, že zjistíme, že ubylo i toho kontaktu, láskyplného dotekového kontaktu s dětmi. A to je obrovská škoda, protože dotek má velikou sílu léčit, navracet nás k sobě a propojovat nás opravdu na rovině takového hlubšího láskyplného porozumění jeden druhému. Ať je ten dotek jakýkoliv, ať je to ve formě obětí, pohlazení, anebo třeba i promasírování, kdy můžete do svého rodinného života vnést i to, že si jenom tak namasírujete chodidla nebo záda, a nebo se hladíte nějakými hebkými předměty. Tahle lamička by na to určitě byla vhodná, i když my na kurzech používáme takové hladivé hebonké rukavice, abychom vytvořili ten jako jemňunký efekt prohlazení a mazlení. A tak vás chci inspirovat, abyste ve svých životech dávali víc lásky plného doteku těm vašim nejbližším, ať už jsou to partneři nebo děti, a abyste si současně lásky plný dotek dopřávali i pro sebe v přijímání, ať už je to v jakékoliv formě obejmutí, pohlazení a nebo masáže. Protože dotek je jeden z nejlepších léků, obzvlášť když je propojený s láskou a s láskyplnou péčí, tak má skutečně velkou moc navracet nás zpátky k sobě, do svého středu, otevírat naše srdce a dokonce nás i léčit. A když mluvím o tom léčení, tak tím myslím i fakt fyzické léčení. Já si tady neodpustím ještě jeden příběh, nebo jeden z příběh z více. My jsme na začátku léta měli opět desetidenní výcvik kortáč, desetidenní výcvik masáží. A to je kurz, kde je velmi silná energie, kde hodně právě pracujeme s tělem, s dotekem, s masáží.
A já opakovaně jsem svědkem toho, jak léčivá ta síla je i na úrovni fyzických zranění. V minulosti došlo například k tomu, že na kurz přijel účastník, který měl před kurzem nějaký úraz, takže přijel o berlích. A v rámci těch 10 dní ty berle odložil v podstatě mnohem dříve, než mu předpovídal lékař, protože se hojil mnohem rychleji. A tohle se pak několikrát opakovalo a opakovalo se to i na tomto letním kurzu, kde jsme měli účastníci se zlomeným malíčkem a ona měla podobnou zkušenost, že se léčila mnohem, mnohem rychleji, než vůbec očekávala ona a její lékaři. Takže ten dopad lidské energie, doteku je tak silný na naši psychiku i na naše fyzické zdraví. A znovu opakuju, vpuste ho do svého života co nejvíce. Je to i nejlepší lék na pocit osamocení nebo deprese nebo jakékoliv chmury, protože nás dokáže nádherným způsobem podpořit. A pokud chcete mít hlubší vztahy s těmi nejbližšími, hodně se dotýkejte, hodně se objímejte. A pokud to chcete podpořit, tak můžete využít i příležitosti, která je velmi vzácná, protože to neděláme příliš často. A přijďte s námi i na kurz Umění doteku, který je určený dospělým i dětem.